Eduard Tomáš, Jóga pozornosti. První díl. Vědomá pozornost je v skutku duší myšlení a základem vnímání. Dává myšlence skutečnost, život a hodnotu, napsal anglický jogín, filozof a spisovatel dr. Pavel Branton. Je až s podivením, jak někteří jeho vlastní žáci a žáci jogy vůbec věnují dosud tak mizivě malou pozornost pozornosti samé. Přitom ji denně používají nejen ve sféře vnějších věcí, ale zejména též při hledání pravdy a dokonalosti. Nepřipomíná vám to onoho jezdce, který hledá koně, na němž sedí? Pilátova otázka, co je pravda, by byla mohla stejně dobře znít, kde je pravda. Neboť nevíme-li, co hledat, tím spíše nevíme, kde hledat. Jedno však víme jistě. Obrátíme-li pozornost na pozorovatele, pozornost, jsme na samých hranicích pravdy, ne-li dokonce přímo v jejím zdroji. To bylo již před staletími empiricky prokázáno jako nejkratší zkratka duchovních cest. Bohužel v současné době je právě tato zkratka jogíny jen málo používána, takže občas zarůstá bílým lidské netečnosti a nepozornosti. Říká se, že být bdělým je vším. To je staré čnaninské přísloví i pravidlo pro hledání sama sebe. Razil je už Gautama Buddha. Bdělost a pozornost jsou vlastně jedno a totéž. Pokusme se najít pramen naší pozornosti, myslím čiré pozornosti, v níž není předmětů pozornosti a možná, že přitom najdeme i něco víc, než si dnes myslíme. Věnujme spolu trochu pozornosti, pozornosti samé a uvidíme, kam až nás pátrání přivede a co nám přinese. Neboť co když právě zdroj pozornosti je o ním hledaným kde? Takže najdeme-li kde, najdeme snad i co. Vydejme se na průzkum posledního pozorovatele v nás. Opustíme na čas předměty soustředění, které jsme až dosud sledovali jakožto předpokládaná střediska moudrosti a poznání a na něž jsme se do nynějška soustředovali. Zkusme hledat záměrně pozornost jako takovou. Zamyslíme-li se nad tímto zvláštním návrhem, musíme chtě nechtě připustit, že půjde patrně o jedno z nejjednodušších hledání vůbec, neboť nejenže máme svou pozornost stále po ruce, ale ani její sídlo nám nemůže nikam utéci, obrátíme-li pozornost proti jejímu toku. Nuže, zkusme to. Především si uvědomme, co vlastně pozornost je a proč o ní víme tak málo, ačkoliv ji používáme dnes a denně, vlastně v každém okamžiku svého života. Pozornost je směřování mysli na nějaké místo, předmět nebo pojem, říká Patanjali, otec jógy, ve známé Yoga Sutře. Jenomže my hledáme a také chceme zažít něco víc než pouhé pozorování předmětů pozornosti. Proto se ptáme znovu, kdo v nás vlastně pozoruje. Duše je pozorovatelnou, říká tentýž autor, a je zajisté čistým a jednoduchým viděním samým, není modifikovatelnou a je schopna přímo nazírat ideje. To už je zajímavější konstatování, blížící se zhora uvedené Brantnově definici. A protože oba myslitelé, starověký i moderní, soudí ku podivu téměř shodně, mohlo by na tom něco být. Z obojího je totiž patrné, že pozornost a duše, Indové obvykle říkají Atman, jsou spolu bezprostředně spojeny. Pozornost je vlastně paprskem, nebo řekněme funkcí duše, tak jako je paprsek slunce nedílnou částí, respektive funkcí slunce. Nuže, podívejme se, jak vlastně duše pozoruje svět. Na to odpovídá jiný autor vyšší vedantické filozofie ve spise Drg Dršia Viveka, Jat Guru Bharati Tert. Budeme z něho dnes několikrát citovat. Jat Guru říká hned v prvním článku své slavné studie, tvár je pozorován a oko je jeho pozorovatelem. Oko je pozorováno a mysl je jeho pozorovatel. Mysl se svými změnami je pozorována a svědek já je skutečným pozorovatelem. Avšak svědek není pozorován nikým jiným.
Tak tedy duše pozoruje svět. Pro dokreslení v úvodu studie se říká, že všechny předměty smyslového vnímání jsou pozorovány našimi smysly, smysly jsou pozorovány myslí a mysl vědomou pozorností, čili vědomým já. Já, můžeme mu také říkat svědek, nebo duše, či atman, je posledním a jediným z celé této řady pozorovatelů, jenž není a nemůže být pozorován nikým jiným. Jednoduchá věc, řekl by ortodoxní materialista, o které se mohou učit už děti ve školách, až na toho svědka, čili duši. Nemůže-li být nikým pozorována, jak je jim možno prokázat? Skutečnost, že existuje nějaký poslední pozorující subjekt, který nemůže být dalším subjektem pozorován, je jedinečná a v přírodě prostě neopakovatelná. Proto je tak často zpochybňována lidmi materialistického a nefilozofického ražení a odjakživa připisována jen zbloudilým myšlenkám idealistů. A přece je to prokazatelná pravda, ať to zní z materialistického hlediska jakkoliv nelogicky. Vedantická filozofie, která patrně tyto pochybnosti předpokládala, ale nezastavuje na pouhém tvrzení, ale nabízí jeho ověření v jogické praxi komukoliv, kdo má vůli, trpělivost a odvahu ji podstoupit. A to nejen dnes, ale už po několik tisíciletí. Nestálo by za to ověřit si tak závažné tvrzení starých indických a jiných mudrců? Jestliže ano, pak naší první otázkou bude, kdo je vlastně onen záhadný, skutečný pozorovatel. Každý žák jógy, i když zdaleka ještě nedokončil duchovní cestu, vám na to odpoví, že to sám sice ještě neví, ale ubezpečí vás, že tato otázka je zřejmě identická jak s Pilátovou otázkou, co je pravda, tak s otázkou nás všech, co jsem já. A že proto můžeme tohoto svědka nazvat všelijak. Atmanem, nadjá, čirým životem, nejvnitřnějším já, nebo třeba i Patanjaliho vědomím, které ač čisté spatřuje mentální obrazy, osvobozením, pravdou, nirvánou, kaivalií neboli mokšou, či prostě jak chceme, ale že žádný název, i kdybychom jich vymysleli sebe víc, nebude bohužel dost výstižný a věrohodný, aby nám o posledním pozorovateli pozorovatelů podal skutečně spolehlivou a zcela zaručenou, to je vyčerpávající informaci. Ne, řekne vám, název na to prostě nestačí. Proč? Protože, jak už praví Viveka, nikdo nemůže poznat posledního pozorovatele než on sám. On je přece jediný poznávající subjekt, a to nejen sebe sama, ale i všeho ostatního, co existuje. Všichni podružní pozorovatelé v jakýchkoliv živoucích organismech, jako smysly, mysl a podobně, jsou závislí na něm, na jeho životě, na jeho existenci, na jeho bytí či nebytí, odvozujíce svoji vlastní schopnost pozorování od absolutní pozornosti samé. Ta jimi prochází jako životodárná síla, ta je oživuje, neboť ona jediná ze všeho je životná, věčná a vševědoucí a ostatní jsou plody avidie, čili nevědomosti, jak by řekl pravověrný Hind. Je tedy jasné, namítne nyní oponent, že poslední pozorovatel ani vlastně nemá být kým poznán a může dodat, když je tomu tak, neměli bychom se raději vzdát hledání a utéci od problému, pokládajíce jej prostě za neřešitelný? Ano, to můžeme udělat a třeba hned, nikdo nám v tom nebrání, ale bude to znamenat jen zbytečný odklad, neboť konečné řešení právě této jedinečné životní otázky je účelem každého z nás. Přesto mnoho žáků jógy se vzdalo buď na samém začátku hledání, když se o tíži problémů dozvěděli, nebo i před koncem cesty, odstrašeni zdánlivou nemožností dosažení cíle. Jen několik málo upřímně, vytrvale a moudře hledajících zůstalo. Ti však zvítězili. Šli dál, protože věděli, že není žádný jiný konec, čili konečný vyšší cíl v tomto vesmíru, než poznat sama sebe. A přitom ku podivu vycházeli z toho mála, co teď už víme my. Jakmile otázku, jak poznat posledního pozorovatele, zaměnili otázkou,
jak se jim stát, a právě to vytvořilo z této duchovní cesty jedinečnou zkratku. Vycházejíce z jediného poznatku, že lidská mysl je těsně spojena s lidskou pozorností, řekli si prostě, nebylo by možné dostat se pravdě na kloub právě po této linii, po linii pozornosti, a podívali se tentokrát na hledání právě z tohoto zvláštního hlediska. Nuže, sledujme dnes i my stručný popis této zvláštní duchovní cesty, která se zdá být kompilací tří velkých duchovních cest. Džnany, Bhakti a Raja Yogi, tedy cesty moudrosti a logických úvah, cesty veliké lásky a královské cesty vůle a energie. A přece není kompilací, není vlastně ani žádnou z nich, i když je zkrácením všech. Vydejme se po stopách starých indických rišijů, těch, kteří pravdu takto poznali, i po stopách těch mladších, kteří se i v našich dobách o to s úspěchem pokusili. Patrně první tuto cestu zapsal, i když nepřímo, na čistý pergamen nebo na palmové listy citovaný mistr Patanjali, žijící ve 2. století před Kristem. Budíš mu za to dík. Nenazval ji sice jogou pozornosti, ale z jeho jedinečných aforismů lze vyčíst mnohé o tomto zvláštním námětu a hlavně o přípravě k němu. Jisté však je, že zdaleka nebyl prvním, kdo cestu nastoupil. Měl mnoho předchůdců, spolupracovníků a také následovníků. Neznáme je. Známe však jméno toho, kdo cestu pozornosti zpracoval nejdůkladněji. Byl to už jmenovaný Jat Guru Bharati Tirth, který byl počátkem 14. století představeným Shankaracharyova ashramu v Sringeri Math. Rozpracoval ji opravdu důkladně, i když krátce. Věnoval se zejména úkolům její závěrečné části. Zdá se, jako by byl chtěl doplnit nebo upřesnit aforismy Patanjaliho. Jeho filozofická studie Drk Dršia Viveka přežila staletí. Byla mnohokrát překládána do nejrůznějších jazyků indických, později i do evropských. Nakonec se jejího námětu ujal největší známý jogín 20. století Sri Ramana Maharishi z Thiruvannamalai a s malou obměnou a novým názvem Dahara Vidya, intuiční poznávání, důvěrně ji sdělil několika svým nejnadanějším žákům. Vydejme se i my na tuto duchovní cestu v hluboké úctě a oddanosti k jejím slavným objevitelům a reprezentantům. Kéž nám pomáhá požehnání jejich duchovní přítomnosti. Yoga pozornosti je v tomto skriptu rozepsána do 7 cvičení, která sice zdánlivě navazují jedno na druhé, ale která je také možno cvičit na přeskáčku, a to buď jednotlivě, nebo všechna najednou. Dle okolností a hlavně duchovní a charakterové pokročilosti žáka je možno začít kterýmkoliv z nich a jakkoliv je střídat nebo měnit. Začátečníkům nebo osobám velmi málo duchovně vyspělým se doporučuje držet se osnovy a pokračovat vždy v dalším cvičení, až když jsou předchozí cvičení dokonale zvládnuta. Nikomu z žáků se nebrání, aby sám sebe pro tuto cestu jógy považoval za začátečníka a postupoval přesně podle toho. Tím si nejlépe ověří své schopnosti. Cesta za poznáním posledního pozorovatele mohla by být doopravdy velice krátká, kdyby nebylo žádných překážek v nás samých a kdybychom se spokojili s vírou, že poslední pozorovatel skutečně existuje, a potom obrátili svou vlastní pozornost či bdělost na ni samotnou. Ale jak známo, víry je málo, bdělost mizivá a překážky četné. Ano, překážky v nás skutečně jsou a některé z nich máme dokonce hluboce vrozeny. Jsou v našich závislostech, stručně řečeno v myšlenkách, žádostech a citech. Jsou tolik účastny na tvorbě závojů máji, že nám zastěňují a zakrývají i samotného pozorovatele. Ty se tedy musíme naučit nejdříve kontrolovat, to znamená víceméně řídit a později i ovládat. Proto i na této cestě, jako na každé jiné, jde v první řadě o morální zušlechťování, a to nejen k překonání lidských slabostí a charakterových chyb, jako jsou hněv,
násilí, závist, žárlivost a podobně, ale i k vyloučení různých předsudků, zastaralých názorů a vžitých předpojatostí, kterými jsou někteří lidé přímo přeplněni. Proto než vůbec začneme s jednotlivými cvičeními této jógy, doporučuje se zejména začátečníkům nebo těm, kdo v sobě zanedbali cvičení charakteru a vůle, aby se vnitřně očistili. To znamená, aby alespoň po dobu jednoho roku prováděli dvakrát denně, ráno a večer, filozofickou modlitbu podle návodu uvedeného na poslední stránce. Tak se učiní alespoň trochu způsobilými pro tuto vysokou filozofickou cestu. Tato modlitba představuje 6 fyzických postojů, které jsou současně provázeny postoji mentálními tak, jak je v návodu uvedeno. Autorem prvních 5 pozic je dr. Branton. Nepodceňujte nezbytnost filozofické modlitby. Všeobecně je známo, říká autor, že pro každý stupeň překročený v mystickém vývoji je třeba překročit 3 stupně ve vývoji morálním. To není nikterak nadnesené, jak pozná každý, kdo třeba jen z pouhé horlivosti a touhy po výsledcích tuto radu podcení. Je velmi dobře, když ji žák pilně cvičí, praktikuje, ať se nachází na kterémkoliv stupni cesty. Neboť dokud jsme cestu s úspěchem neskončili, je možno zabloudit kdykoliv. Z větší výšky jsou pády horší. Zde je jedna dobrá rada. Jakmile jste nastoupili tuto duchovní cestu za poznáním, snažte se myslet jen kladně a pravdivě. Například přestaňte žít v iluzích, alespoň občas. Myslete si například, že poznání už máte. To není z absolutního hlediska žádná lež. Pravda je, jak známo, stav bez ega. Protože naše ega jsou jen pouhou iluzí, my sami jsme-li bez iluze, jsme naprosto čirou pravdou. Taková je skutečnost. Vím, že tomu lze těžko věřit, ale zkuste to. Odložte mylnou představu, že jste egem, nebo že vůbec máte nějaké ego a ocitnete se v podstatě v pravdě. Chovejte se pak podle toho, to znamená odosobněně a absolutně nesobecky. Nebude to troufalá autohypnóza, ale zkratka duchovní zkratky. Neboť opravdu jste ve skutečnosti odjakživa svobodní. Prožitku zabraňuje vlastně jen tělesnost, subjektivita, individualita. Osobní já sice existuje, ale není skutečné. Základním předpokladem pro ty, kdo chtějí postupovat rychle, je cvičení introspektivních analýz, a to buď podle návodu Brantna, z tajné stezky nebo z hledání nad já, nebo Budhova, nebo Šankarova, nebo podle návodu kteréhokoliv jiného mistra, který vám radí, abyste došli přesvědčení, že nejste tělem, myšlenkami nebo city. Získat toto přesvědčení je nezbytně nutné, protože budete-li dál žít ve vžitém omylu tělesnosti, je každé vaše další cvičení víceméně zbytečné nebo přinejmenším pochybné. Stane se nečistým a výsledkem budou nesprávné vize, omyly a osudová odbočení z cesty. To je důvod, proč tyto introspektivní analýzy můžete opakovat před každým cvičením. Jako vzor introspektivní analýzy uvádím rozhovor učitele Shri Ramana Maharishiho z Arunachaly s jedním ze svých žáků. Učitel: kdo jsi? Žák: jsem Narayama, s vámi. Učitel: je tvé tělo tímto já, o němž hovoříš, nebo představují toto já tvá ústa či ruce? Žák: ústa, jazyk, tělo, všechno dohromady tvoří já. Učitel: čí tělo to je? Ukazuje na žákovo tělo. Žák: mé. Učitel: tak ty jsi tedy odlišný od těla. Ty jsi vlastník a tělo je tvé vlastnictví. Žák: ano, chápu, jsem odlišný od svého těla. Ale hraniční čára probíhající mezi mým tělem a mým já mi ani není zřetelně patrná. Není mi jasné, kdo jsem. Učitel: jdi a taž se svého já a dozvíš se, kdo jsi. Žák: na koho se mám s otázkou obrátit a jak se mám tázat? Učitel:
Obrať se s otázkou na své pravé já a odpověď se ti dostaví. Dotazuješ-li se vážně po jáství, tu myšlenka já, jakožto myšlenka zmizí a něco jiného tě uchopí a to již není ono já, které začalo s dotazováním. Žák, co je však toto něco jiného? Učitel, toť pravé já, skutečný smysl myšlenky já. Není to osobní já, ego, je to svrchované bytí samo. Žák, ale co je vlastně ono pravé já, o němž mluvíte? Je-li to pravda, co říkáte, pak musí být v člověku ještě druhé já. Učitel, usmívaje se, může mít člověk dvě identity, dvě já? Aby člověk tuto věc pochopil, musí nejdříve analyzovat sebe sama. Protože měl ve zvyku dlouhou dobu myslet tak, jako všichni ostatní, nepostavil se nikdy tváří v tvář svému já. Nemá o sobě správný obraz. Příliš dlouho se ztotožňoval se svým tělem a mozkem. Proto vám říkám, studujte otázku, kdo jsem já. Žádáte mne, abych popsal toto pravé já. Co lze o něm povědět? Je to to, z čeho vyvěrá pocit osobního já a v co bude muset zase zmizet. Žák. Zmizet? Jak může zmizet pocit vlastní osobnosti? Učitel. První a nejpřednější ze všech myšlenek, prvotní myšlenka v mysli každého člověka, je myšlenka osobního já. Teprve po jejím zrození mohou vzniknout myšlenky jiné. Teprve když toto první osobní zájmeno já by vstalo v mysli, může se objevit zájmeno druhé ty. Kdybyste byl s to vysledovat v mysli nitku tohoto já až k jejímu prameni, shledal byste, že právě tak, jako se objevilo, co myšlenka první, je také myšlenkou, která zmizí naposled. To lze zažít. Je možné jít dovnitř, až poslední myšlenka já postupně zmizí. Žák, ale co bude pak? Ztratí člověk své vědomí nebo se stane idiotem? Učitel, nikoliv, právě naopak. Dosáhne tím vědomí, které je nesmrtelné a stane se vpravdě moudrým, jakmile se probudí ke svému pravému já, které je skutečnou podstatou člověka. Žák, ale pocit ega musí přitom zůstat jistě také. Učitel, pocit ega patří k osobě, tělu, mozku. Když si člověk poprvé uvědomí své pravé já, tu něco jiného se zvedne z hlubin jeho bytosti a zmocní se ho. Toto něco je zamyslí, je to nekonečné, božské, věčné. Někteří lidé to nazývají královstvím nebeským, jiní tomu říkají duše, opět jiní to jmenují nirvánou. My, hinduové, to nazýváme svobodou. Můžete to nazvat, jak je vám libo. Jakmile se to stane, tu člověk sám sebe nestratil, nýbrž spíše nalezl. A nyní si zopakujme zásady, které jsme krátce uvedli vpředu a které se týkají hledání a situace tohoto posledního pozorovatele v nás, Atmana. Použijeme opět výroku nejvyššího znalce a odborníka v této józe, Sri Ramana Maharishiho. Oko postřehuje tělo a jiné věci, zrakové centrum postřehuje oko. Mysl postřehuje zrakové centrum. Osobní já postřehuje mysl a čiré vědomí postřehuje osobní já. Pravé já, Atman, je čiré vědomí a uvědomuje si všechny členy této řady, které jsou si vždy navzájem vidoucím a viděným. Atman je nejzazším vidoucím. Vše ostatní, osobní já, mysl a tak dále, jsou pouze předměty jeho uvědomění. Co je zprvu subjektem uvědomění, stává se v dalším bodě objektem a tak nemůže být žádný člen řady, kromě Atmana či čirého vědomí, pravým vidoucím. Atman se nemůže stát předmětem, neboť není ničím jiným postřehován, je vidoucím, který postřehuje vše ostatní. Tolik Maharishi. A nyní vám tento mudrec poví něco důležitého, co se od žádného jiného autora pravděpodobně nedozvíte. Mluví-li se o svědku,
neboli pozorovateli, nemáme si představovat, že je tu svědek a něco jiného mimo něj, čeho je svědkem. Slovo svědek ve skutečnosti znamená světlo, které osvětluje vidoucího, viděné i proces vidění. Osvětlení existuje před vynořením této trojice, během její existence i po jejím zmizení. Jedině ono existuje vždy. Tyto zásady si nyní tiše promyslete, zopakujte si je a až jim budete naprosto a jasně rozumět, začněte s cvičením. A nyní, aspoň prozatím, konec teoriím. Praxe je to, co kromě milosti Boží pomáhá k poznání. Praxe, trpělivost, vytrvalost v soustředění a láska k životu. Jimi si postupně podrobíme všechny své myšlenky a následkem toho i skutky a teprve, když se tak stane, poslední pozorovatel se objeví definitivně sám od sebe v pravé své ryzosti jako jednota všeho. Ale už předtím ho možná částečně a na okamžik zažijeme. Toto je stručný plán cesty. Je to, jak se snad ukáže, docela slušný program. Jen ho dodržet.